Letošní rok, který se pomalu, ale jistě chýlí ke konci, památník Terezín vnímá velmi pozitivně. Zatímco Loni sem zavítalo zhruba 230 tisíc návštěvníků, letos jich podle nejnovějších zpráv bude o něco více. Letošní sezona musím říct, že byla úspěšná, hlavně proto, že nepřišly žádné povodně, jako v loňském roce, nebouchla žádná sobka na Islandu, takže prostě nebyl nedošlo k žádným takovým faktorům, k jakým, které ovlivňují negativně návštěvnost. Čili co se týče návštěvnosti, zatím máme pochopitelně čísla jenom neúplná nebo za tři čtvrtletí letošního roku, ale ta čísla naznačují, že návštěvnost bude asi o 18% vyšší, než byla v loňském roce, což považuji za velký úspěch. Každý rok v památníku proběhne 7 až 8 výstav. Aktuálně si tady můžete prohlédnout například expozici s názvem Rozjímání amerického umělce Andrew Lase. Jeho obrazy a fotografie budou v předsálí kina Muzea Geta vyset až do 28. února příštího roku. Uplynulých 9 měsíců bylo ovšem pro památník Terezín i ve znamení nutných oprav. Oprava střechy to je víceletá akce, opravujeme více Střechy na více o našich objektech. Začali jsme v loňském roce opravou střechy v u muzeu, v muzeu Geta. Co se týče letošního roku, tak byla provedena oprava na ubytovně ve Fučíkové ulici ve městě a nyní se opravuje střecha tady na správní budově v malé pevnosti. Je to z grantu ministerstva kultury, jak už jsem říkal, a celkový, celkový objem je asi 3,5 milionu korun za letošní rok. Kromě střechy památník, Terezín stále ještě opravuje také objekty poničené loňskou povodní. Vše bylo naštěstí pojištěné. Loňské povodně nás zasáhly, zasáhly nás podstatně méně citelně než povodně v roce 2002, hlavně proto, že jsme na ně byli už lépe připraveni a udělala se ta nejnutnější opatření, která se udělala dala. Nicméně škody tam byly. Voda sice nepřišla do Terezína jako do města, do vnitř malé pevnosti téměř také ne, nicméně zasažený byl celý čtvrtý dvůr a mimo Terezín, kde máme také ještě objekty, teď mluvím o židovském hřbitově a krematorium, krematorium bylo opět komplet pod vodou, takže ty celkové škody byly, byly někde k 20 milionům korun, nicméně z velké části nebo, nebo Téměř ze 100 to bylo pokryto pojištěním, takže se ještě opravuje. Už teď je jasné, že památník Terezín bude mít napilno i příští rok. V plánu je totiž řada zajímavých výstav, z nichž některé začnou hned v lednu. V příštím roce si vlastně celý svět připomene 70. výročí konce druhé světové války takže i památník Terezín k tomu naplánoval nějaké akce. Začneme hned v lednu, kdy si budeme připomínat osobození koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau v Osvětěmi v Polsku. Tam o tamtud máme vypůjčenou výstavu, nebo budeme mít vypůjčenou výstavu, kterou, kterou zahájíme 29. ledna 2015. V tom lednu to budou ještě další dvě zajímavé výstavy, na které bych rád upozornil. Jednak výstava o Josefu Čapkovi, který má k této tematice blízko, bude to dokumentární výstava teda a potom výstava s názvem Sofie na volba po Česku a to je dokumentární opět výstava novinářky Jurity Matyášové, která pátrala po osudu dětí. Všechny zmíněné výstavy na sebe můžete nechat působit prakticky kdykoliv. Památník Tereza má totiž otevřeno každý den, včetně sobot a nedělí. Jedinou výjimkou jsou vánoční svátky a první den nového roku.